Při zpátky meme, to mi Ben a já si tam u dalšího prvního videa vlastně. A je to video tutoriál, jak zvýšit vlastně gigabajty. Zavřete počítač. Jo. Ustavím tu flašku. Tady tu. A když klikneme na to pravě, na tu flašku a vlastnosti, dáme Read Boost, a použijete to zařízení, tak si to můžeme nastavit, jak chceme, a dáme použít. Jak má dáme použít, tak se nám to tady načítá a tady se nám to přečte. Ano. Dáme OK, když klikneme na flašku, tak tady máme Read Boost. A tady ty sračky, to jste neviděli, ty otáčky, jo. To je koupený do kapa. A když si pro toto video by to bylo všechno, fandíte Astralis a šus.